Pohled na chodníky ze 70. let, neupravenou zeleň a zastaralý mobiliář bude v meziříčském sídlišti Křižná již brzy minulostí. V tuto chvíli probíhá 6. etapa revitalizace sídliště Křižná. Je to poslední kus dlouholeté práce, kdy se město rozhodlo postupně revitalizovat všechna sídliště v našem městě. V průběhu března se stavební práce rozdělí naplno. Postupně odstraňujeme stávající chodníky, samozřejmě tak, aby obyvatelstvo mělo přístup k nemovitostem, aby jsme je nějakým způsobem co nejméně omezili. Začali jsme pracovat na novém dětském hřišti pro naše nejmenší, aby tady měli takovou svoji klidovou zónu. Celkem dojde k předláždění 2000 metrů čtvereční plochy, novou podobu získalo veřejné osvětlení, změnou projdou i parkoviště a kontejnerová stání. Dojde k úpravě z nynějšího kolmého stání na šikmé stání, aby pro řidiče bylo jednodušší parkování v rámci jednosměrné ulice. Kontejnerové hnízda budou nově vybudované ve třech lokalitách, nebudou blokovat parkovací místa nynější, jak je to z postaru, ale budou vybudována po stranách parkovacích míst pomocí polozapuštěných kontejnerů. Původní náklady 25,5 milionu korun se soutěží podařilo snížit o více než 10 milionů. Další úsporu může přinést státní 6-milionová dotace. V rámci úprav zeleně dojde k odstranění některých keřovitých porostů. Byly odstraněny dva vzrostlé stromy, které byly v trase nově budovaného chodníku. Samozřejmě počítá se s výsadbou nové zeleně, jak keřů, rostlinových záhonů a samozřejmě i výsadba nových stromů. Valašské Meziříčí zahájilo postupnou revitalizaci sídlišť již v roce 2010. Opravená sídliště spolu s novými fasádami domů dávají městu příjemný vzhled. Ještě co bych řekl rád, je vždycky takové složité volení kompromisu, jak ta revitalizace má vypadat. Tady se potkává několik názorů lidí. Někdo chce zachovat co nejvíce zeleně, jiný by chtěl co nejvíce parkovacích míst. A potom je tady skupina lidí, kteří volají po tom, že chtějí nová hřiště, workoutové prvky, prostory pro volnočasové trávení chvil, jak pro děti, tak případně i pro starší. Tohle vybalancovat a zvolit ten správný kompromis není vůbec jednoduché. Regenerace sídliště Křižná má být dokončena 31. srpna 2021. Muzejní a galerijní centrum ve Valašském Meziříčí získalo do svých sbírek unikátní dílo. Přesnou kopii atlasu z roku 1664. Jedná se o takzvaný atlas Velkého kurfiřta. Je to tedy, není to bohužel originál, ten je uložený v Národní knihovně v Berlíně v Německu. To, co máme tady, je faksimile, tedy vlastně jako přesná kopie toho původního originálu. A je to atlas, který měří téměř metr na výšku a půl metru na šířku. Je to tedy docela velká kniha, váží 25 kilo a zobrazuje svět, jak ho znali tenkrát v 17. století. Atlas obsahuje 38 dobových map od různých autorů. Na některých místech jsou dokonce ještě nezmapované části, například Kanada, ještě není celá, Austrálie ještě není celá. Naopak Asie, holandské kolonie jsou zmapované velice dobře, Brazílie je tam vyobrazená pěkně, no a hlavně Holandsko a západní Evropa, ta je velmi podrobně. Zajímavá je skutečnost, že na jedné z map střední Evropy objevíme i Valašské Meziříčí. Bohužel tady v tomto našem atlase je snad trošku škoda, že je velice, velice drobně psaný, je tam použito drobné písmo. Musíme myslet, že oproti tomu originálu, který byl původně připravený, je tento atlas zmenšený přibližně na čtvrtinu, jak co do rozměru, tak co do hmotnosti. Ten originál váží 125 kilo. Atlas bude již brzy vystaven za oknem v přízemí levého křídla Meziříčského zámku Žerotínů. Po uvolnění vládních opatření bude zájemcům umožněna prohlídka vzácného mapového díla v rámci návštěvy expozice v prvním patře muzejního a galerijního centra. Zavřená zatím zůstává i výstava Fenomén igráček ve druhém patře. Kulturní zařízení připravilo pro děti i dospělé pátrací hru Igráčci na útěku. Cílem je odhalit dle mapy 15 míst s QR kódy, která skrývají povolání ztracených igráčků. Všechny informace, včetně mapy, kde ty kódy mají hledat, budou na našich stránkách webových. Pokud budou mít zájem lidi si zahrát, tak ať se určitě podívají, všechno tam najdou. Na úspěšné řešitele čekají volné vstupenky na výstavu, která po uvolnění vládních opatření bude v Meziříčském zámku Žerotínů otevřená až do půlky června 2021.
Částkou 9,5 milionu korun podpoří Valašské Meziříčí v roce 2021 oblast sociálních služeb. Město Valašské Meziříčí je velkorysý podporovatel sociálních služeb a organizací, které poskytují sociální služby. Poskytujeme pravidelně podporu těm jednotlivým konkrétním sociálním službám podle metodiky Zlínského kraje. Největším příjemcem dotací bývá už tradičně Diakonie ve Valašské Meziříčí, Charita Valašské Meziříčí. Je to z toho důvodu, že jsou to velké organizace, které také poskytují velkou škálu sociálních služeb i doplňkových služeb pro naše obyvatele. Přímou dotaci z rozpočtu města získaly i menší organizace. Dobrovolnické centrum ADRA, Komunitní a vzdělávací centrum MCčko, Sjednocená organizace nevidomých a slabozrakých, Občanská poradna Pod křídly nebo Centrum Ačko, které poskytuje služby dětem s autismem. Ale potom také podporujeme i organizace, které přímo nepůsobí na našem území, ale pracují s občany našeho města. Může to být mnohdy nějaký domov pro seniory, kdy my máme nedostatečné kapacity a třeba rodina umístí svého seniora někde do nějaké blízkého domova, třeba Valašská Bystřice nebo Bystřice pod Hostýnem. Taková velká výzva do budoucna pro město je samozřejmě stárnutí populace. Chceme se hodně, a už se věnujeme hodně problematice zdravého stárnutí, takže tady také spolupracujeme třeba s ADRA klubem zdraví nebo se Sokolem. Také, co je pro nás takovou bolestí, jsou nedostatečné kapacity v domovech pro seniory a nebo i v pečovatelských službách. V budoucnu se město chce zaměřit na budování dalších lůžek v domovech pro seniory a navýšení počtu terénních pracovníků pomáhajících seniorům přímo u nich doma. Desítky vzrostlých stromů zasadili v těchto dnech na památném vrchu Helštín pracovníci společnosti Městské lesy a zeleň. Po dvouletých přípravách začala realizace unikátního projektu Florální oáza. Idea celého díla je vypěstovat stavbu ze samotných rostlin, kdy zdi stavby tvoří kmeny stromů a klenbu tvoří jejich koruny. Ta katedrála je založena jako sad a postupem času bude růst a mohutnět. Jde tedy o monumentální výsadbu a konkrétně jsme nechali na Helštíně vysadit 57 vzrostlých jabloní, topolů a dubů. Zelená katedrála je návrhem umělce Jiřího Černického. Konfigurace stromů tvoří pomyslné základy florálního kostela. Je to krásné místo pro konání slavnostních příležitostí, svateb. Mohou se tam konat koncerty, kulturní akce. Je to samozřejmě skvělý prostor pro odpočinek, relaxaci s výhledem na město. Realizaci projektu finančně podpořila místní společnost CS Kabot. Péči o stromy zajistí Městské lesy a zeleň. Je tady docela slunečno a je třeba zde dát prostředky, které jsou vlastně už dostupné a je to půdní kondicionér, který pomáhá těm rostlinám růstu, to znamená, že zadržuje vodu. A potom je zde i hnojivo, které vlastně my dáváme tablety, které jsou zase pomalu rozpustné, takže i ta výživa je tady zabezpečena na 3 roky. V budoucnu se součástí projektu stane i květnatá louka a arboretum starých odrůd ovocných stromů. I v této covidové době se ve Valašské Meziříčí mohou zájemci zapojit hned do několika pohybových aktivit. Až do konce dubna trvá výzva 10 000 kroků kolem Valmezu. Je to vlastně o chození, o tom, aby lidé se vlastně stáhli aplikaci, zaznamenali si tam ty kroky, které ušli, nebo tu chůzi, kterou vykonali, aby se na konci své cesty vyfotili. A tu fotku poslali vlastně na daný webový portál, kde vlastně se to všechno zaznamenává a my těm, kteří budou nejaktivnější, tak pro ně máme i také připravené nějaké dárky. Cílem není ujít denně 10 000 kroků, ale začít chodit pravidelně a více než doteď. V květnu se město již podruhé zúčastní projektu Do práce na kole. Není to závod o to, kdo nejvíc ujede, ale kdo nejpravidelněji jezdí. To znamená, není potřeba takzvaně honit kilometry, ale je potřeba pokud možno na kole opravdu jezdit třeba na nákupy, do zaměstnání nebo kam člověk potřebuje. Zapojit se mohou 2- až 5členné firemní týmy. Na červnovém vyhodnocení budou oceněny nejlepší kolektivy i jednotlivci.
Loňského ročníku se zúčastnilo 193 týmů z 24 firem. Zejména dětem jsou určeny aktivity pořádané střediskem volného času Domeček. Děti se mohou zapojit do akce Půjč si mě a běž ven. Aktuálně se půjčují míček venkovním hrám a před budovou si můžete zdarma vyzkoušet chůzi na slacklině. Teď vlastně je to nabídka pro ty jednotlivé zájemce a potom chystá taky květnové sportovní dny hry, kdy vlastně znovu chtějí pomoci přilákat děti ke sportování. Využila jsem tuto covidovou dobu k tomu, abych se postupně skontaktovala se všemi sportovními kluby a bavili jsme se o tom, co vlastně tyto sportovní kluby trápí. Jedna z věcí, na které se vlastně skoro všechny kluby zhodly, je to, že mají strach, že se jim děti nevrátí. V nadcházejícím období plánuje Valašské Meziříčí výraznou marketingovou podporu sportovních klubů na území města.